nevím, už zase 5. Já jsem jenom musel, aby se zase ten... Co to je toto? Jo, to je můj důl. Toto? To je divné. Toto je vlastně můj důl trapný, že jo? No jo, to musím nějak zvětšit. Super. No ale to se tady nedá nějak spadnout, ne? To asi hledat zvětším. Asi určitě. Zasadím další jeskyně, jo? Jo, ty keře jsem si chtěl udělat. Víte, jak se dají keře. Potřebujete na to vůd. To teda. Vypadá to jak keře, nikdo na to nezmizí. Zatím jdeme předělat dřevo. Uděláme střechu, protože to vypadá strašně. Poledne, jak vidím. Ale jsme nám 4 dřeva, dobrý. Dáme si truhlu. 2 truhly. Lepší. Pojď sem dřeva. 1. Takto. Super. Co jsem dal? Masíčko, ale potřebujeme masíčko. No. Skoro třetinu to až najdu železo, jo, to se mi se připěká železo, tak to nevím, co je to. Dřevo. 5 železa, z toho si děláme křompáč. 1, 4, dobrý. Ale skédům a já jdu hezkou dělat. Jo, a nůžky si dávám sem. Tak, tady nic není, to nemám rád. To je hezky. Vidím železo. Pokračuje dál. Kopeme hezký železo, no. Je dobrý nápad. Pokračujeme, žádné rozcestí zatím nevidím, tak dobré. To konec, to je úžasné. To tady debilní jeskyně, tak to nechci. No tak. 5 železo, to je dobrý. No taky jeskyně, jo, tady je jeskyně. Tak jdeme sem, jo, to si vypadá jak nějaký vyschlej důl. Ale je tu voda, takže to není vyschlý. Spíše zaplavené důl. No, zaplavené důl. Divná voda. Nic, vodu tam nechceme. V žádném případě. To je zase velký. To je co druhou. Običky, super. Láva. Tak to si dá zberý. Vezmu to jako vejdem. Já mám železo. Mohla být nějaká redstone. Ano, nějaká redstone. Jo, železo. To zatím nakapnem železo. Co zase jeskyně tohle. Další. To zpátky jako to železo. Z toho zase mám, to je teda bájo.
jsem se. Říkám, nemám rád lávu. Jo, tam je taky takový sleponcem, ne? Aha, to je. Tak to, stička. Jasně, chápu. Ale nic tady, tudy. Co je vlastně? Línu. Takhle. Jo, už to. Nahoru. To tady takhle divné. A jdeme k mému house, který je tam. A už nám sluníčko zapadá. Tak si krásně přepečím, že? Jo, to jsem to zkoumal? Ne, ještě ne. Takže to je až katastrofa jeskyní. Některá je malá, některá zase obrovská. Se dal fakt blbě vchod. Ale to je 4 železo, 5 železo. Další 13 železo. Co jsem to chtěl udělat? Jo, kompáček železný, jasný. No, ještě ne. Toto. No, velík si dělám. Buket, no. Tam jsme měli hezky lávu. Zasadíme takové pístonky. Dýně? Tamhle vzadu jsou dýně, tak jdem pak na dýně. Super. No teď se to pěkně kouslo. Já jsem nechal otevřené dveře, to bude. Už, to je žádná. Jsme dáme lopatu. No, tím si dáme toto. Dáme si to jednu lopatu. Tak to můžeme dělat. Takhle se vezme. Hej, sakra, mečem si chtěl udělat. Železný meč. On má železný meč. Ne. Sakra, jdeme postavit. Jo, houbičky se dáme do sem, ano. Tak to. A uvidíme, jestli máme dobře danou postavu. Nemáme. Máme jí málo osvětlené. Sakra, proč mám tak málo životů? Máme ji špatně osvětlenou, tak to by mohlo stačit. Já jsem vyděšený. Fajn. Hodně. Krásné, nic zase. Ne. No, aspoň mám 2 kostičky. Ale furt, co je? Jo, já to nevyspím. Ale furt je hnusný zvuk. Tak jsem venku aspoň bylo osvětlené. Na posteli to stačí, to dobře. Fuj. To jsou hnusný zvuky. To je hnusný. Tak jsme to. No tak ještě to zkusíme jednou.